Dimitri se za celou dobu své působnosti u nás vyšplhali na metalovou špičku. Plnili ty největší haly s obřími show a o to víc mě zajímalo, proč si zpěvák vytvořil solový projekt. Co mi řekneš už dost? Když jako 17 let furt se hraje tvrdě, protože Dimitri hraje hodně tvrdě, tak už si říkám, že je čas trošku jako taky dělat něco jiného než tvrdý riffy a palby kopáků. Trošku tomu mírně přibrzdit a zároveň se taky udělat trochu radost. Na světě už je pár vlaštovek z připravovaného alba a v nich Proteus, jak si Honza v Dimitri říká, vystupuje bez masky. Veřejně si sundal masku, kterou si měl 17 let a která tvořila tvůj image. Byl to pro mě fakt hrozně zvláštní pocit, jakože jsem byl zvyklý celý ty roky, že se musíš hrozně křenit, protože v té masce nic není vidět, takže když chceš, aby bylo vidět, že máš otevřený oči, tak se musíš koukat, kde že jo? Byl to nezvyk, nebo je to nezvyk, to je jasný. A teď je to velký nezvyk. Při natáčení nejnovějšího videoklipu k písni Jsme pořád tady na sebe vzal podobu Jokera. Tím reflektuje současnou dobu. Co když uděláš prostě mega pecku, která ty Dimitri předčí? Nebojíš se toho? Já myslím, že kdo o tom trošku přemýšlí, jak do mě zná, tak ví, že já z Dimitri nikde neodejdu. To je, tam jsem se narodil, to je moje domovská kapela. Že? My jsme pořád tady. A co na to říkali členové Dimitri? Známe se fakt roky, já jsem začal tím, že kluci, není to nic proti kapele, je to fakt, chci si udělat radost, chci to dělat chvíli trošku jinak. A tak jako byly nějaký diskuze, ale pak jsme ve 4 ráno nad 15. pivem už jsme se objímali a že jsme vlastně byli kamarádi. Jak se Honza říká, teď je ta správná doba zpomalit a tvořit. A tak uvidíme, co mu nový projekt přinese. Doufejme, že to bude radost. Ta prý mu stačí.